Dneska je pro změnu docela jasno. Nicméně záběry nepřicházejí a nepřicházejí. Už jsem tady asi hodinu a nic na tomhle tom kameni, na kterým sedím. Tak jsem si mimo jiný, že jsem si tady včera vytáhl kudlu, tak jsem si tady udělal osobák na okouna minulý podzim, který měl krásně 40 cm, byl vyžraný jako prase. Nicméně dneska je to nějaký mrtvý. Tak nevím, no. Nějaký hodnej pán mi tamhle na druhé straně z keře vyprostil woblera, který jsem tam měl od včera. Tak jsem mu dal nějaký drobný a pivo. Pán byl velmi ochotný. Když jsem mu pak řekl, že ten wobler stál 250 korun, tak se tvářil hodně kysele. Neměl jsem mu to říkat. Lidi jsou chamtiví. Ale tímto chci poděkovat tomu pánovi. Takže mi držte palce, třeba něco přijde. A voda je docela se vyčistila po včerejšku. Tak čau.